Já vám děkuji, dobrý den, dámy a pánové, vážený pane premiére, vládo, pane předsedající. Já bych začal možná tím, co jako první zmínil zde ve svém projevu i pan premiér Babiš. Já jsem mu v sobotu napsal, že bych se s ním rád spolu s Vítkem Rakušanem sešel. Proč jsem to udělal? Abych s ním diskutoval nouzový stav? Ne. Sešel jsem se s ním, protože jsem viděl, co se chystá na pondělní jednání vlády, že čísla stále rostou a že vláda nehodlá s tímto trendem nic jiného v danou chvíli dělat. Pan premiér tady říkal, jak nikdo nepřináší konkrétní návrhy. Já, když se podívám zpětně na ten rok, co jsme strávili s covidem, tak každý jeden návrh, který přišel od Pirátů, ale věřím i od dalších lidí z opozice, byl vždycky v kontextu projednávaných věcí, byl vydiskutovaný a vládě předložený, aspoň za nás vždy kompletní. Já pak uvedu třeba jeden příklad, pandemický zákon. A kdybychom se chtěli bavit, co kde zaznělo, o tom dneska pan premiér řekl, že moc neví, co ten zákon vlastně má řešit, ale to nechme stranou. Já jsem se s premiérem sešel, já si vemu jednu věc, kterou jsem s ním chtěl řešit, abych ilustroval, jak to funguje. A já bych byl strašně rád, kdybychom ty věci mohli řešit s konkrétními ministry, což jsme se doposud snažili, ale ministři vám toho hodně slíbí, možná i mají dobrou vůli, ale jakmile ta věc přistane na vládě, tak asi nějakou výrazně špatnou koordinací to zapadá. Já jsem za panem premiérem přišel s jednou věcí, která tíží občany České republiky a která má významný vliv na šíření pandemie v České republice. Přinesl jsem mu k tomu analýzu, kterou jsme poslali panu ministrovi Blatnému, která se opírá o tvrdá data a fakta. A ta otázka byla jednoduchá. Proč, ačkoliv Česká republika je v lockdownu, tvrdém, v lockdownu, který se skládá z řady opatření vyhlášených v nouzovém stavu. Některá ta opatření nemusí být pod nouzovým stavem, ale k tomu se asi dneska doberem. A říkám mu, pane premiére, podle této studie a podle tohoto návrhu Češi nemohou chodit do karantény a nechtějí chodit do karantény, protože jsou solidární k sobě navzájem. Tady od vás zaznělo, jak manželka nenahlásila manžela na hygieně. A víte, proč ho nenahlásila? Protože když skončí doma dva lidi v karanténě a každý fakticky má 50% platu, když jsou zaměstnanci, a nebo jeden z nich je ičař, co po vašem dnešním hlasování, ten nemá stále nic, tak ty lidi na konci měsíce nezaplatí nájem, nezaplatí proud. Já mám souseda, který ho po dvou měsících neplacení nájmu mu normálně rozvázal smlouvu. A ten senior skončil na ulici, bydlel vedle rýgráčů, teď bydlí v charitě, aspoň že ta charita existuje, kde z toho důchodu těch 100 korun, nebo kolik tam stojí to přenocování, může dát a nemrzne venku. Tohle řešíme. To jsou rodiny, které normálně fungují, co mají třeba doma dítě na distanční výuce. Z těch čísel z Rakouska, kde je ta covidová nemocenská, prostě na té vysoké úrovni na 100%, ani to jsme nechtěli, chtěli jsme 90%, tak tam ty lidi prostě jdou do té karantény, protože vědí, že je to nezlikviduje. Zatímco průměrný kontakt člověka v České republice je 3 až 5 kontaktů na člověka při tom běžném provozu, tady v Poslanecké sněmovně těch kontaktů asi více, tak my celorepublikově vykazujeme po shledání toho člověka covid pozitivní 0,8 a v Plzeňském kraji 0,2. Tolik oficiálně v průměru člověk nahlásí kontaktů. Takže když vám ten den vyjde 7 000 pozitivních testů nebo 10, tak byste měl očekávat, že do té karantény půjde zhruba 20 000 lidí a ono jich chodí 5. Takže ačkoliv máme zavřené školy, máme zavřené obchody, tak to zásadní, že ti lidé prostě nenastupují do té karantény, protože by neměli za co žít, jste řešit nechtěl, nebo jste to tam ode mě slyšel poprvé. Přitom paní ministryně Maláčová ten vládní návrh už tam předkládala. My jsme tohle probírali už před 5 měsíci, že jste si to poslech teď od nás poprvé, já tomu nevěřím. A teď, aby jsme viděli, jak to pokračuje. Takže paní ministryně Maláčová tento návrh přinesla do sněmovny. Je tam konsenzuální návrh, že tedy s tripartitou vyjednáno 375 korun. To je dobře. Většina lidí v České republice nemá má plat třeba do, teď nevím, kolik je průměr, ale abych řekl, pokud bychom řekli, že nějaká hranice bude 25 000 hrubého,
potom tedy toho čistého, tak těch 375 korun za těch 10 dní to tak nějak jako do těch existenčních nákladů dorovná, to ten člověk nosí domů. Ale když je rodina, co nosí domů peněz víc, tak bydlejí v dražším pronájmu, tak mají leasing na auto. Takže protože to není vypočítaný z toho jejich příjmu, ta nemocenská, tak oni stejně ty peníze na konci měsíce dohromady neposkládají. Ale ta procentuální varianta neprošla. Dnes jsme mohli schválit, a v České republice je milion lidí pracující na IČO. My jsme jim v té první vlně tady horko těžko, a děkuji Mikulášovi Ferenčíkovi, Olze Richtrový a děkuji paní ministryni Schillerový a asi paní ministryni Maláčový, tak jsme se teda dohodli, že těm lidem aspoň to ošetřovný dáme, když už teda doma hlídají ty děti, které nemůžou do školy. V tomhletom návrhu dnes sněmovna mohla schválit i ty čaře, to se nestalo. Faktem je, že to teda paní ministryně Schillerová navrhne na vládě, vláda to sem předloží příští týden a budeme o tom hlasovat ve čtvrtek. Takže to je ta jako spolupráce, ta nutnost ty věci řešit teď hned, dejte nám ještě 14 dní. Jo. A my prostě neděláme ten handl za nouzový stav. My 9 měsíců, my jsme vám dali tenkrát plán, budoucnost řešíme teď. Když jsem k vám přijel v neděli s Vítkem Rakušanem, tak jsem vám položil 5 rozpracovaných věcí, týkajících se zdravotnictví, týkajících se návratu do škol, bavili jsme se o možnostech testování. To jsou všechno konkrétní věci, to nejsou nějaký nahozené věci na tiskovku. Já jsem vám dneska ráno dal, ještě to dám vašim ministrům, zase nějakou strategii, kde třeba je i ta strategie očkování, kde jsou parametry pandemického zákona v buletech, abyste to nemusel číst celý, já taky nechci, abyste studoval paragrafy každého zákona do posledního detailu. To jsou všechno konkrétní návrhy. Takže tu bramboračku, já to slovo použiju, z toho děláte, pane premiére, nejčastěji vy. Já bych byl rád, kdyby ministři, kteří když si s vámi sednou ke stolu a řeknou, dobře, to se nám jeví jako rozumné, my s nimi třeba strávíme několik odpolední na ministerstvu, nebo telefonicky, nebo jako na setkání s panem Blatným, tak pak jako nezvedli takhle ruce, no jo, my víme, ale nic z toho nebude. Takže ta komunikace, o které vy tady hovoříte, a já to čekám, kdy většina lidí uvidí, že prostě tak, jak vy to rýsujete, jak to vykládáte, to není. Bude skutečná, že to nebude, doteď jsem měl tady partnera, proto jsem se s váma nemusel bavit, ale teď vám za 14 dní vše splní. Vy jste hovořil o tom, že se zaručíte svým slovem. No tak já jsem slyšel před x měsíci, když se dařilo dobře, protože virus přes léto ustoupil, když jste říkal, já jsem zachránil, za všecko přebírám zodpovědnost. V momentě, když šlo do tuhých, tak už před sebou tlačíte ty jednotlivé ministry. Já bych chtěl říct, že důležité je skutečně dělat opatření, která mají efekt, která jsou lidi ochotni dodržovat. Řada opatření byla vyhlášena už v nouzovém stavu a byla taky komunikována, byla krátkodobá. Teď na chvilku zavřeme maloobchody, lidé si odloží nákupy, ale ono to trvá měsíce. Já si pamatuju ještě za pana ministra Primuly, že školy neotevřou, teda školy otevřou, aby neotevřely, to by musela vybuchnout nějaká elektrárna, určitě to bude. Proč vysíláte takovéto sliby, když vše záleží jenom na tom, jaké data vám druhý den vlezou, to nemáte datové predikce na měsíce dopředu? Já musím říct si, a my jsme už 4x nepodpořili prodloužení nouzového stavu, že pokud vláda deklaruje, že myslí na lidi, tak to není otázka toho, jestli pokles HDP České republiky v daném měsíci nebyl dvouciferný, jak někteří predikovali, což říká třeba paní ministryně. O tom přece to není. Vy musíte vzít komplexní chování lidí, ekonomické důvody, sociální aspekty, ale i srozumitelnost toho, jakým způsobem postupujete a co lidem slibujete. Jako plané sliby jsou nejhorší rozčarování těch lidí. Školy měly být krátkodobě vyřešeny, jsou v tom nejhorším stavu celou dobu. Je to otázka dostupnosti úřadů. Prostě nemůžou být najednou ty hodiny na úřadech a na poštách prostě dlouhodobě zkrácené, ty lidi si tam někdy prostě už dojít musí. A každý měsíc tady o tom hlasujeme a za ten měsíc fakticky, kromě toho, že vyjednáváte vakcíny, se nic zásadního z pohledu toho, jakým aparátem disponuje vláda jako celek, kolik úředníků mají jednotlivá ministerstva, směrem k běžným občanům, toho zas až tak příliš neděje. Vy jste nám ráno říkal, jak nám můžete ukázat dopisy. Myslíte si, že poslancům v Poslanecké sněmovně za jejich regiony nechodí stovky e-mailů? Že nechodí
ne případy do médií, kde pak někdo vykládá, tady ta paní mi napsala, že mi nechodí konkrétní požadavky od lidí: pane Bartoši, kde bychom si mohli půjčit peníze, já jsem matka samoživitelka, nemám na nájem, já jsem ičař, musel jsem prodat firmu. V měsíci lednu v České republice zavřelo podnikání, zrušilo 25 tisíc lidí, ičařů, jenom v lednu, protože furt to vypadalo, že někde je světlo na konci tunelu. To světlo na konci tunelu není a rozhodně není v nouzovém stavu. My jsme přesvědčeni, a mám k tomu opět právní analýzy, že řada opatření, které jste vyhlásili, nebyly odůvodněny a nedávaly ani smysl v momentě jejich vyhlášení, a to nehovořím o kávu do kelímku u okýnka a nočinné odnést. Řada těch opatření, o kterých hovoří i pan ministr Blatný, se, pokud budou dobře vyhlášená, dají řešit v rámci zákona o ochraně zdraví. Spoustu řešení přináší pandemický zákon, který předložil 21. v paragrafovém znění panu ministru Blatnému Jakub Michálek za Piráty. My jsme se s ním včera bavili na té schůzce a ten už se to zase rozjelo, ale ten jeho člověk se tomu mohl věnovat v rámci hodin. My se věnujeme věcem v rámci stovek hodin, když nám sem pošlete zákon, o kterém máme druhý dne hlasovat. Podle mě ten zásadní problém je, že ten nouzový stav neřeší kvalitu toho života v zemi, neřeší funkčnost těch jednotlivých opatření. Je to skutečně, teda já to slovo nepoužívám rád, bianko šek, který vládě umožňuje z hodiny na hodinu měnit nějaké parametry chování, ale ty parametry chování se týkají desítky milionů lidí, kteří žijou v České republice. Proto já to znovu zopakuji. Důležité je ty věci dělat odůvodněně v rámci strategického plánu. Neřešit jenom finance nebo jenom zdravotní otázku. Protože ta ekonomika a ty finance jsou úzce propojeny. A já se vrátím k tomu prvnímu příkladu. Je to ten příklad té nemocenské. Je to ten příklad toho Rakouska. Český lidi nejsou horší a já vím, že vy možná zastáváte názor, na lidi musí být přísnost, ale jsou zoufalí, nevěří vládě a na konci měsíce vy prostě musíte položit ty peníze na stůl, zaplatit složenky, koupit jídlo, zaplatit dětem, teda přes internet je to výrazně dražší, protože do obchodu pro ty boty nemůžete, zaplatit třeba to zimní oblečení a ty lidi ty peníze nemají. Takže já beru to, co tady říkal pan Blatný. My se musíme soustředit na podporu zdravotních zařízení. Já si myslím, že přehození povinnosti pomoci v nemocnicích pro ty poslední ročníky, že ty lidi jsou obětaví. Naopak, kdyby tam byla finanční motivace, když jsem viděl, že nabíráme do nemocnice za 75 korun, přišlo mi to smutné. Tam si myslím, že je ta cesta skutečně dobře zaplatit zdravotníky i ty v uvozovkách dobrovolníky a spoustu věcí se dá řešit skutečně napřímo dobrým managementem. Ten já ve vládě jako celku nevidím, z tohoto důvodu si myslím, že nouzový stav jako institut, který vláda používá pro svá rozhodnutí, není vhodný a nemohu ho podpořit s tím vědomím, že spoustu věcí, které zde zazněly, včetně pomoci armády, které byly povolána poprvé někdy v červenci nebo v červnu, bylo to 68 vojáků, teď jich je tam 900. Nebylo to pod nouzovým stavem, takže ta armádní pomoc je stále možná. A my budeme nápomocni vládě pomoci toto řešit i mimo nouzový stav. Pan premiér ráno řekl, že nehledě na to, zda se nouzový stav schválí či ne, bude s námi jednat ne o těch pro Piráty zajímavých tématech, ale o ty pro společnost důležitých tématech. A toto bude nějakým způsobem pokračovat, protože ta společná cesta z krize vede přes ten konsenzus a umožnění vybrání těch nejlepších nápadů, které jsou prospěšné pro lidi. To je moje prosba na závěr. Také bych se chtěl obrátit na občany, ať nouzový stav dnes bude schválen či ne, pandemie tímto rozhodnutím v neděli nekončí. Je důležité dbát na hygienu, dodržovat pokud možno ta přirozená lidská opatření, hygienická opatření, a používat ten lidský rozum pro to, co je bezpečné. Já věřím, že Češi jsou zodpovědní a že pokud jim vláda dá i pomocnou ruku, zejména v té ekonomické otázce, a bude se zajímat o to, zda můžeme umožnit nějakým způsob jiné než distanční výuky, která je pro děti drtící a pro rodiče už velmi těžko udržitelná, takže se nám podaří to zvládnout i bez institutu nouzového stavu. Děkuji.